Idu. Ale pomalu. A ti stíhám, pojď. No, ať mi neutíkáš zase moc. Pojď. Počkej, je mi. Sám chceš jít? Nespadneš. Se dívej, jak to ta holčička dělá. Jo, ty lumpo. Ebul. No pojď sem. Nazdar. Jo, ty jsi dobrá. Placák. Jo. To šla? Tu jsme šli. A to šla? Tu jsme taky šli. Tam ne. Tam je to zase. Musíme nahoru. Já. Musíme na zpátek. No tady. No a teď rovně. Ne, tam. Počkej. Tam ne, tady. Jestli chceš jít na tu velkou nebo na tu malou? Tady. Tu musíme vylézt. No. No. A jestli chceš na tu malou skluzavku, tak teď tam, no. Počkej. Chuť mařeš. Tady. Pojď tady, Emi. Tu se podíváme na krokodila. Chce se podívat, jak to vypadá. A co? Jdem se sklouznout na tu malou. Počkej. A čekaj na mě. A jdeme na tu velkou. A pak půjdeš zase jiným kouš. Tady pojď. Tu. Pojď. A teď jdeme tady. Počkej.
Ruku? Jdeme? Dobré.